Ahojte přátelé, vítám vás u dalšího dílu Bus Simulátoru. Sestavil jsem si tu novou trasu, vlastně pojedeme to od konce na začátek, tak nějak přibližně. Takže se do toho pustíme. Je to trasa číslo 3 teda a jdeme na to. No jasně, jiný autobus zatím nemáme, tak pojedeme tím naším. Ono to byla rychlost, jo. Takže otevřeme si bránu. Odemkneme dveře, klasika, nastoupíme, zase jdeme v noci, zase jsem to špatně tam přepnul, helejte se, takže já to pustím ještě jednou. Přerušit cestu. A já bych tady chtěl... Ne. Uložit. Zahájit jízdu a tady si dáme... Konečné veštivo. Svítání. Pardon. A pojedeme to za dne a uvidíme, kolik lidí tam prostě jako bude. Jo. Mě by zajímalo, kolik lidí takhle jako povozíme přes den. A že dveře jsou odemčené. Zkoušíme, jestli všechny dveře fungují. Jasný. Tady dáme do provozu a můžeme jít na začátek naší trasy. Zkusíme to tentokrát jako bez pokut, jo. I když já chápu, že pro nás to je těžký, protože vole, my tady tou rychlostí, jo, vidíte, tady fotograf strejda, nebo ne z druhé strany. Takže jedeme na začátek. Jedeme jak blázni, taková ta naše klasika. No to není tady, ale lidi tam stojí dost, jo. To je správně použitý blinker, tyvo, já jdu normálně do sebe, tyvo, hop. No, tady zas budem stát teď nějaký trotlíci, tyvo. No, no, tak počkáme, až my si rozsvítíme teda. Aby neřekli, že jezdíme po tmě. Takže rozsvítíme těm pacientům vzadu taky. Jo, tam někdo skáče furt pod kola, tyvo. No tak tady to bude lidičky na díl, to bude taková ta naše klasika, když to prostě pereš z tý vedlejší na tu hlavní, tyvo. Tak co je, šup, jedem. Hele, tyvo, teď se to tady... solidně pročistilo a jsme tam, kde jsme byli, stojíme, teda. Zkusíme ho potroubit, jestli se schválně pohned. No, takže to vypadá, že si tady trošku postojíme. Tak co je, ty vole, jeď, ne. Ty vole, oni pouští všechny okolo, ale nás nikdo nepustí. No dobrý, já jedu. Oni tam stejně stáli. Tady máme naši zastávku v ulici vedle teda. Takže jedeme, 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 už se to blíží, už se to zase blíží. Černý testující, černý pasažéři, všechno prostě bez peněz. A bez peněz do mýho autobusu nelez, jo. No hele, ty lidi tu je docela dost, snad pojedou všichni s náma.
Dobrý den, já vás vítám v mé společnosti. Určitě denní, obyčejný, jednou. Není zač. Týdenní, obyčejný. Brnkačka, paničko. Takže tři lidi bez lístku. What? Of course. Here you go. Sure. No, jak na schvál, všichni ho mají, ne? No tak na té první zastávce to by bylo trošku divný, kdyby ho neměli, ne? Tak jedeme dál. Zastávka číslo 2. Bacha, tady je fotograf, ty vole. Jo, vlastně jedeme to obráceně, aby jsme se ocitli u garáží. Hmm, 50. Někdo bude vystupovat. Nebojte se, lidičky, já vás tam dovedu. 100%. Už tam. To já musím koukat, aby mi tady chodci neskákali pod kola, tyvo. No, oni jsou takový bláznivý tady. A. Takže dobrý den, vítejte, všichni vystupujete. Aspoň to bude jednodušší. Dobrý den, obyčejná student, dvakrát. Prosím, paničko. Denní student, jednou, není problém. No na to, že vás je tady tolik. A zaplatili dva lidi. Dobrý den, pane. Dobrý den. Why? You're not in on any of the fun. At best, you're some random NPC. Já jim dám jezdit na černo. Zlí lidi, ty vole, jezdit na černo. Katastrofa. No to máš blbý, že nemůžeš najít klíče, jako já je určitě nemám. Jo, prostě... Takové jo. Jo, až to dá nějakou tu linku tamhle. Trošku přejel, ne? No, dobrá poloha zastavení, to dobrý. I have a ticket, please. Dobrý den, určitě. Děkuju. I need to purchase several tickets. Díky. No já nevím, jestli tu někdo přebyl nebo nepřebyl. Oh, sorry. Aha. I must have lost it somehow. I already... Here you go. You saw my ticket. I already showed you my ticket. You saw my ticket already? Here's the ticket. Lístku, I thought I had one. Další, sure. Katastrofa. Jim za těžko koupit jízdenku. Jim asi za těžko koupit jízdenku. Jo, ne, nezatáčíme, ale. Nevadí, hele, na to se dostaneme, na to ještě přijdem. Trošku přibrzdíme teda. Proč mi to jako třeba nedává, že jako dobře použitej blinker na příjezd na zastávku, teda. May I have a
Týdenní obyčejný. Ani 28 euro. I need a ticket. Obyčejná, obyčejný, jednou. Díky. Oh, darn, I forgot to get something for dinner. Well, pizza it is. Tak co je to tady za bordel? Here's the ticket. Here's the ticket, no, no. Of course. No, všichni všechno mají, takže taková klasika. Jo, už vidíte neprofesionální výjíždění ze zastávek, třeba. I hate the commercial breaks in Winter of Passion. They always come right after a cliffhanger. Ještě bych se mohl naučit profesionálně na ně najíždět a bylo by to úplně cajkovní, jako. Ale k tomu se dostaneme. Tak jeď, ne? Trošku. Au, já jsem vzal bubrůvník. Takže dobrý, no s bohem, s bohem. Naschledanou. Dodám ti tiketku. Furt stejný peníze. No, oni to mají asi nějakou. Ale že i student má týdenní za to lektivo. Nevadí. Dobrý den, dobrý den, dobrý den, dobrý den. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. I already showed it. Všichni máte, v pořádku. Takže jedem. Takže jedem, jedem, jedem. My zase budeme u konce, ne? Těch 9 zastávek, to je takový... Takový prostě, no ale potom bychom mohli dát, že bychom to jezdili... jako dokola, kolo tam a kolo zpátky. To by nemuselo být špatný toho. No, lidičky budou mi vystupovat. No, takže dobrý den. Přijel jsem k vám, přivez jsem lidi a odvezu lidi. Není problém. Tam všichni jdete, halo. Bez lístku. Ano, ano. Paní. Připadám vám jak bankomat. Ne, co je? Here's the ticket. Jo, dík. Hold on. Oh no! Jsi... Aha, ty ji nemáš zrovna. Here you go. Ty jsi what? Kupovala, ty ji máš here, taky. Here you go. Takže paní máte to za 120 dneska. Takže, jdeme na poslední, jo. Je to tam, ty vole. Jsem to přesně věděl, že vyjedu jak prasátko. Yeah, me neither. It blew my mind. Tak. Na prostěáka prostě tam byl. Ano, já vám zastavím na další zastávce, to není problém. Až tam dojedem. Jo, musíme tam dojet, lidi. Musíme tam dojet. No, blikat ještě nebude. Nebo já to zaznám. Píše, že blinkáme, vole.
dřív než máme. Blik, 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 blik. No a ten zatáčí. Takže já bych mohl jako taky. Tady nikdo nenastupuje, proč sem jedem? Dobrý den, tak díky, naschledanou, dobré načasování, jo. To bych neřekl teda. No. Ještě dvě zastávky a máme zase hotovo. No, říkám, tady těch 9 zastávek, nebo kolik jich jedeme, 9. To je otázka 10-11 minut, když tam neděláte takový píčovinky, jak já, no. Třeba na tu jednu zastávku se mnou pojede tolik lidí. Není problém. Dobrý den, nastupte si. Bez lístku, bez lístku. No víš, že ti dám tiket. No, my phone battery drained again. Pani, já váš telefon nemám. Thank you. One ticket, please. Obyčejná, obyčejná jednou. Thanks. Není zač. Dobrý den, dobrý den, vy jste kupovala se, vy jste asi máte taky a celý kravaťáku. Takže jedeme na poslední zastávku, to tak vypadá, si myslím já to dal. Krásně jsme zatočili teda. Někdyž trošku chaoticky, ale šlo to. Takže dobrý den a děkujeme za cestu. Wow, perfect parking. Děkuju, paníčko. Není zač. Takže, hotovo? A jedem dom. Bydlíme tady za rohem, tak tam dojedem. Možná, teda. Tak co je tady? Ty vole, my jsme na hlavní, strejdo. Jsme na hlavní a on tady všechny pouští, tyhle. No zase tady nechci vyletět do té silnice jak nějaký blázen, tyhle. Kráska. Normálně zatočil na frajera. Já nevím, jestli to trefím takhle na šikmáka, ale můžem být rád, že jsme to uvěli jako na frajera, tyvo. Vidíte, přední dveře otevřeny, zamkneme, odcházíme. Hotovo, parádní cesta, tak podíváme se na to. No, nějaký ty. Ale jo, hele, dobrý, ty vole, 25 tisíc, to je krásná práce. Tady hodíme to takhle, tady vidíte vlastně, jak jsme na tom. Tady kolik máme, jakoby příjem, vlastně řidiče, hráče. Jasně, můžete pak jako mít svoje řidiče a ty prostě tam budou jako jezdit, jo.
Můžete si dát hra pro více hráčů, fitpratovo, plánovač tras, to známe, že jo? Máte, tady máte město, tady máte město, tady už teda nic není. Sem asi taky budeme jezdit, tady. Že to bude jako Prima, co to je za značku, jako jestli to dá koupit, nebo... Hele, vypadá, že jo, že to bude nějaký datáč potom. Hele, tak jo, díky, že jste se koukli, dejte like, dejte follow, jste super, tak se mějte.